Ještě David Tuma a další do jeho dobrá střela a ještě dorážky a gol, David Tuma zvyšuje na 1-0. To je velký moment Davida Tumy, který byl zatím od začátku nejvíc vidět. A teď z toho těží úvodní branku dnešního zápasu. Čachocký. Zcela Bilčíka a dorážka Tomáše Čachockého, který vyrovnává na 1-1. Čas rychle zavezl zase zpátky. A teď Matěj Pekr. Sila Matěj Pekra a škoda. Trtina a jeho sila. To je škoda, že Adam Kubík nedorážel hned. Táček a jeho dobrá sila. A vypadla Svobodovi z toho rozkleku. To je velká šance. Táček, Pekr. Burger. Trtinová sila z první končí gólem Kladno, je po druhé do vedení. 2-1 a možná ještě Kotouč tečoval před Svobodou Petr tenkrát, protože ten měl největší radost z toho zásahu, ale kamera se dívá na Jiřího Drtinu, který vypustil projektil z první a velkou měrou se podílel na tom gólu, ne-li on sám, uvidíme. Kdo bude označen za střelce druhé branky kladenského týmu. Burger. Teď už bude pálit Jiří Drtina a dává gól na 3-1. Jiří Drtina teď už autorem tohohle gólu. Čistá střela, která propálila všechno před ním a zaplula Svobodovi. Vzdálenější tyči 3-1. Jergl. A dobře to udělal Michal Důraz teď. Skvěle Miroslava Nuliak. Seman. Skořepa. A další výborný zákrok Miroslava Nuliaka, ale po něm dorážka, se kterou nemohl nic dělat. Jistě to bude znát i na obrazu hry v následujících minutách. A teď hodně nečekaný gól Petra Šidlíka. Čuje Kotouč mimo modrou čáru. A tady je úplně volný Richard Diviš a Hanul, jak to musel likvidovat. Oba týmy v plném počtu a pozor na Kainka. Tenkrát. Dělá si prostor Petr Tenkrát a také Svoboda. Pekr a to je dobrá příležitost. Patrik Macháč. Svoboda drží. A velká šance, ve které byl Jan Klos, z ničeho nic. Čachocký. Říha. No a Jiří Říha rozhoduje o tom, že Jihlava vede v sérii 3-1.